Takže já zde mám Teslův transformátor zapojený jako Slayer Exciter, což je zapojení s jedním transistorem, kdy jako zpětná vazba použito uzemnění sekundární cívky Teslova transformátoru do báze transistoru. Napájí to 30 V, což znamená 12 V stabilizovaný zdroj v sérii s akumulátorem z vrtačky. Vidíte, že na tom svítí doutnavka, nicméně výboje to nedělá. A i kompaktní zářivku to rozsvítilo, což je hlavní využití tady tohoto zapojení. Rozsvěcovat zářivky. A odebírá to okolo 80 mA ze zdroje. Zkusím změřit frekvenci. A svítí tam 2,60 MHz. Takže frekvence je opravdu vysoká, což by tak malé cívce odpovídalo.